Kupující často ví, co chce, ale ne vždy ví, co skutečně potřebuje. Uvedu příklad. Kupující přijde s tím, že chce prostorný byt s velkými okny a balkónem. Toto je jeho představa. Ale je to opravdu to, co potřebuje? Co když má velkou rodinu, takže by pro něj vlastně byl vhodnější dům s více pokojí a zahradou, kde mohou děti bezpečně běhat? V takovém případě by nebyl spokojený dlouhodobě s prostorným bytem, který si původně vybral. No a to je přesně náš úkol, milé makléřky. Naším cílem je zjistit, co kupující opravdu potřebují a nejen to, co říkají, že chtějí. Jak toho dosáhnout? Klíčové je pokládat co nejvíce otevřených otázek. Otevřené otázky vám umožní získat hlubší a komplexnější informace o potřebách a přáních kupujících. Nejde o to manipulovat klienta někam, kam on sám nechce. Cílem je klást otázky, které mu umožní více se zamyslet nad tím, co chce, a utvrdit se v tom, že to fakt potřebuje. Vaše schopnost naslouchat a klást správné otázky je zásadní pro to, aby vaši klienti byli spokojeni nejenom při koupi, ale hlavně dlouhodobě v novém domově. Pomozte jim najít nejen to, co opravdu chtějí, ale především to, co opravdu potřebují. No a jaký je rozdíl mezi otevřenými a uzavřenými otázkami, to najdete v popisku. Tak mě sledujte a mějte se fajn.